Žena nosí šaty, ale boty nesou ženu. Francouzský návrhář luxusní obuvy Christian Louboutin, tohle je geniální, povýšil boty na umění. Premiéra dokumentárního portrétu ve středu večer na Artu. Sledujte premiéru druhého dílu cyklu Bílá hora 1620-2020. Stavovská armáda zůstala v ten okamžik ve velkém zmatku a téměř bez velení. Ti vojáci zahynuli v důsledku úderu ze zadu. Katolíci, evangelíci nejrůznějších denominací bojovali na obou stranách. V sobotu po 10. hodině večer na ČT24. Jak změnili svět Řekové, Římané, Vikingové? Tekoucí voda a dobře fungující státní správa. Příběhy starověkých národů, které položily základy moderní společnosti. První část dokumentární minisérie Vzestup civilizace. Všichni občané měli stejná práva. Premiéra 26. října na Dvojce. Thank you.